3, 2, 1, teď. Tak, čau, tady tady je Michalo, vítám vás u dalšího, vlastně tady to je první díl z Minecraftu, Minecraft multiplayer let's play, tady jsem teda na serveru, jmenuje se Volcraft, nevím jak se to čte a vidíte, jak je to server jak pro originální Minecraft, tak i pro Vares. A bych vám řekl, tohle serveru budu natáčet asi jednu věc, a to je tady poslední, Hide and Seek. Takže si tak, nic jiného z tohle serveru asi natáčet nebudu, pak možná ještě akorát občas tady, jak je kreativ, a ten je, tam je Hide and Seek, a potom a kreativ je, kde je kreativ? To já všem se nevyznám. Kreativ máme. O, máme takhle kreativ. Ale vidíte, jak to tady vypadá, je to tady fakt pěkný. No, fakt si s tím ty lidi museli máknout. Kdo si s tím máknul? Tady to bylo napsaný. Tady, administrátoři. No. Samozřejmě teda potom taky nějaký ty buldeři, kterým to pomáhali stavět. Kenček, how many puk. Nevím, co je. Tady vidíte, že můžete dát donation. Nevím, čekat. Jak si můžete kontakt na ně. A labeling ty donation, myslím. Kde bylo donation? No, to je jedno. A asi jdeme začít ten hide and seek hrát. A mám to 30 minut, tak jdeme na to. Hide and seek asi číslo 1. Tak jdeme na to. Jsme tu. Tady vidíte verze 1.7.5, to nic neznamená. Moment. Nic neznamená. Mám... Pozor. Vidíte, jak mám verzi 1.7.2 a běží to normálně, takže... A, už se dohrálo někde. Tak kaj. Hotel 2. Dobře, jdeme hrát Hotel 2. Pusťte mě lidi, já si chci taky zahrát. Nahrávám. Ok, tak jsme v Hotelu 2. Takže... Už je nás tam 12, tak pojďte. To se napíšu. Hotel 2. Takže tady jsme měli a... Nějak tak, no. O čem je Hide and Seek, si myslím, že rozebírat nemusím, je to podle mě dost známá hra a zároveň taky poměrně hraná, jako ono to asi tak známý nebylo, ale poslední dobou je ta známost docela stoupá, no ne, docela stoupá a poměrně rychlým tempem, stejně jako známost celého Minecraftu, hraje to čím dá víc lidí a čím přibývá veškerý věkový kategorie. Že rozhodně Minecraft není, jak většina lidí říká, hra pro 10-12 letý děti, ale znám i spoustu dospělých dětí, kteří to hrajou. Takže prostě si tak, no. Ještě něco jsem chtěl říct. Ne, lag, jak já takovýhle lagy nenávidím, prostě jsem někde, lagne se to a pak jsem někde úplně v prčicích vzadu. Třeba, že někoho pronásleduji už jako Seeker. No, už mám Sword. Dobře, tak jdeme hrát. Schovali jsme se, když jsem ještě nechoď. Prosím, dobrý. You are now a solid workbench bot. Workbench block. Tak. Že jsme takhle schovaný. Tady toho tam moc vidět není, ale myslím si, že ten interiér, co jste tím viděli, že... A už je to tady, už mě našel. Sakra. Šajze. Je konec. Šajze. No, tak už jich je jenom 9, ha? Aha. Buď to je lag. Nebo se tady fakt někdo ukořistil. Takže myslím, že máme někoho zabitýho. Nebo ne. To byl asi jenom lag, sakra. What the fuck? Tady je normální blok? Od kdy? Takhle uprostřed cesty? To snad není možný. Sakra. Přestaň spamovat. Nebaví mě to číst. Že je to 9 proti 2 lidi. Tak se ukažte. Ne, lag zase. Že prostě asi tak, no. Nevím, co bych ještě povídal, no. Skaz.
A něco jich asi ještě jak povídá. Dneska je prostě... Prostě asi, no... Dneska je sobota, 29. března. Nevím, kdy tady to video vyjde, pokusím se, aby vyšlo co nejdřív. Takže prostě asi tak. Myslím, že takhle to skončí ta hra, že to prostě bude 9 proti 2 furt. No, takže asi tak. Musím se podat tam do té vody. Sam se nebude, doufám, že teďka nebude lak. Nebo budu hodně naštvaný. Prostě asi tak. Tady nahoře nikdo není, dole taky ne. Ony možná něco... Ne, nic tu není. Já to říkal, že tu nic není. Ale jistota je jistota, však to znáte. Kdo hraje hide and seek, tak to pozná. No, asi tak. Hop, parkour, dobrý. Hop. Ha! Nemáš šanci, tady je slepá ulička. Ha, dostal jsem tě. Master Proluk. Klidně mohlo být nějaký český jméno. Master Proluk, ale to nebude určitě. No nic no. Kam máme to hoši? Aspoň někoho jsem dostal, aspoň někoho. Nepokoušejte mě provokovat, ani nevím, co si od toho sliboval. Musel tam vidět můj nick. A přece tam šel. Idiot. Noob. Jak říkají gameři. Noob. Tak jo. Hop. Ještě něco. Můžeme se mrknout. Mento checknout. A má lak. Zrušnej lak. Nebo já mám lak. Jo, já mám lak. Zase budu někde v pečicích. Jako bych to neříkal. Sali, že... Po druhý už to není vtipný. Šup, ještě někoho chci zabít, aspoň dva. Jak nemůžu říct, že jsem tady to měl úspěšný, když jsem zabiju aspoň dva. Nechci zabít všechny, to ani nemám šanci, podle mě. A, výborně. A, máš smůlu. Tak, je to dobrý, můžu prohlásit, že to bylo úspěšný, tak řekl jsem to. Mám dva zabitý. Tak, jo. To je co? PCS size, nevím. Nevím, co to je. Ale mám tady jedno. Tady to. To nevím, co tady je, to tady ale dřív nebylo. Pardon. Tak jo. Tady to nevím, co to tady je, kurňa. A ještě mě to tady. Jo, zkusíme čeknout druhou stranu. Tady ještě nahoře. Tak. Hej, ještě někoho. Prosím. Prosím. Mám jí. Ještě někoho. Šup, tu někdo? Ne, už je konec. Už je konec. Zase o toho dva, tam už nejdu. Vlak nějakej. Tu nikdo. Tu též nikdo. Co tam napsal? Seekers never win ever. Oh, to bych se hádal, že už jsem to párkrát zažil, že Seekers vyhráli. Tak jdeme dobře, nová hotel 2. No nic, no tak to bude mít asi dvakrát, no ale potom už tam nejdu po třetí. Po třetí už tam nejdu. Pardon, mám nějaký kašel. Musím se napít. Já doufám, že tady to video už bude dobrý. Už to točím po třetí, už mě to nebaví. Nebaví mě to už půjdu opakovat, točit. Vždycky jsou nějaký problémy. Buď to se neuloží půlka videa,
Nebo je to video třeba i rozklepaný, nebo já nevím co všechno, ale prostě... To vlastně blbý. No, a jako zpátky ke hře, jsme krásný crafting table. Někde se schováme jako crafting table a budeme další crafting table. V téhle hře. A přemýšlím, kam se schovat. Ne, to slova kurně, jak já ty lagy nesnáším. Sem ne, tady jsme se schovávali posledně. Ale vím, kam se schovám, zkusíme to trefit sem, tady na ten glowstone. Zkusíme to sem. Uvidíme, jak to bude. Už to odpočítává, za chvilku jsme solid block. Už jsme... You are now a solid workbench block. Dobrý. Tak proč jsme už blok, no. Workbench. Tak vidíte. Místo hlavy crafting table však, jo, proč by ne. Co máme? Knockback one enchant. Tak aspoň něco. Aspoň nějaká šance. Kolikže to dává ten attack damage? 4. Kolik dává diamantový meč? Ten dává, myslím, 5. Co zajímavý. Dřevěný a diamantový meč jsou v podstatě na stejno. Víš, to se potom projeví, jak jste viděli. Pardon. No nic, no. Tak jo. To je 7 proti jednomu, tak uvidíme, kde je vůbec. Kde zase vůbec je ten magor? Ten. Doufám, že to není moc tma, jak jste na tom glowstoneu. Nevím, jak to vypadá celkově, můžu se podívat. Nebudu vlastně nic máš kolem F5, tak to nebude vadit. Nevím, takhle to vypadá. Samozřejmě, že oni to vidí jinak. Já fakt doufám, že se tady to video už povede. Kam, někdy tady to video vyjde. Pokusím se ho uploadnout co nejdřív, ale... Nic nezaručuju. Tak jo. Dobrý, nahrává to. Teď doufám, že to nahrává správně. Jestli ne, tak budu dost naštvaný. Já jinak nevím, co bych povídal. Jo, jenom ještě, chtěl jsem vám poděkovat za těm lidem, kteří pravidelně sledují. No, dalo by se říct, že pravidelně sledují mé videa, protože se tam drží ve statistikách, když si najdu, tak každý měsíc mám kolo 4000 sklídnutí právě za ten uplynulý měsíc. No, měsíc, a by bylo přesně tak 30 dnů. A zároveň nad mými videí se dohromady stráví kolem 2 dnů, což je poměrně pěkné. Co 2 dnů? To je víc. Kolik je tak 90 tisíc minut? Nevím. Když tak to někdo spočítejte, jestli budete chtít. Prostě někde kolem přes 90 tisíc minut na mými videí. Za měsíc podotýkám. Za tu celou dobu, co ty minuty jsou, což je někde asi od září, je to přes 600 tisíc. To je neuvěřitelný číslo, furt to roste. Zároveň taky... Poměr lajku, dislajku za tento měsíc je 16:6 a za celou dobu 166:41. Takže mám to vlastně 4:1 v podstatě. Víc jak 4:1. Takže ještě tak asi. Ještě něco bych chtěl říct. Zároveň taky druhý vlak. Kurňa, jak jsem říkal, že chodí spíš soukromí zprávy než komentáře k těm videím. K ním potom vlogu přišlo asi 60 zpráv, takže jsme se s Ondrou dohodli, že natočíme video, kde ty soukromí zprávy přečteme na to video a zodpovíme, pokud to bude nějaká otázka. A to video nikdy natočíme. Musíme se co nejdřív. Nevím fakt, kdy, ale... Jo, tak mě tak napadá, kde je ten Seeker? Ten tohle je trošku tak kecal a nevím, kde je Seeker. Celou dobu jsem ho neviděl, ale už asi někoho zabil. Kde ho zabil? To už musí být nějaká chvilka. To už je nějaká chvilka, dobře. A už je tady, prosím, že mě nezabije ke konci, to snad ne. To snad ne, prosím, já nechci umřít, jsem ještě moc mladý. A sakra, už jsem. Už jsem a je to háj. To snad ne. Jo, dobrý, jde pryč. Yes, odešel pryč. Jo. Yes,
Yes, yes, a ještě jednou yes. Dobrý, myslím, že tady jsem vyhrál. Enter. A je to tam. Vyhrál jsem. Jupí. Jupí. Šťastný jak cip. A nic no. Tak jo. Co dál? Hotel už nehraju. Pardon. Všichni začí brát nějaký syrup proti kašli. Já fakt nevím, co už dál povídat. Máme 15 minut a já už jsem se vykecal. No nic no. No nic no. Ne, hotel zase. Hoši, buďte trošku, je? Hezký skin? Ach jo, už mě to nebaví. No dobře no. Víš, myslíte? No takových Steve'ů jenom. Skoro nikdy žádný skin, tak když to vezmu a sami Steve'ové. Steve, a já se k ním přidám. Steve, já jsem Steve. Ahoj Steve, já jsem Steve. No, takže prostě si tak, no. To pak jsme teďka. Block of Coal. To je jaký novinka od 1.7. Že je Block of Coal, dřív to nebylo. Ne, lak, jak já takovýhle, to prdele. Ještě jednou z toho, tak no já končím. A hotový video nebude mít 30 minut, bude mít 16 minut. Dobře, teďka už asi 17. Tak jo. Block of Coal, proto má problém se schovat jako Block of Coal. Dost velký problém, do prdele, nenávidím lagy. No já vlastně nevím, kam bych se mohl schovat, jestli teďka za mnou neběží Seeker. Což doufám, že ne. Tak já teďka udělám takový triček. Hop. Takhle vyplavu nahoru. Ne, vypadat. Vyplavu nahoru. Tady se v podstatě jen tak nikdy nedostaneš, já tady ještě tak můžu sestřelovat zpátky vždycky dolů. Tak jo, jsme zde. Kde je Seeker? Jak jim bude celou dobu běžel za mnou. Tak jo. You are now a solid coal block. OK? Díky. Díky, že jsi mi to prokázal, tu čest být. Block of coal. Neboli jak to tady píšeš? Coal block. OK. Tak doufám, že se tady to video povede, kurde, jestli jinak. Tak asi nevím. Kvím, co bude. Chvilku to nebude, nebudu natáčet, že budu mít takhle zkažou náladu, že jo. Jo. Tak no. Uvidíme, snad se to povede, sakra. Jo, že to nebaví. Už to točím po třetí, už to tady točím hodinu a půl. Už to fakt nebaví. Je, tam je Seeker, tyjo, ten je daleko, co tam dělá. Napíšeme matoucí zprávu. Minimálně ho to zmate. Takže by se měl aspoň zastavit a třeba i popřemýšlet, co mohl minout. Ale jestli je otřelej a už se mnou někdy hrá, tak zjistí, že ne. Can we choose our block? Yes. Asi jo, no. Nevím jak. Já to vždycky nechám překvapit. Ale nesnáším, když jsem hned na začátku Seeker. Obsah. Obsah teda. Shit, to napsal ke mně, že mě jako přešel. Bylo by to dobrý, kolik na to by se byl. Ne. Safety, jaký je ten. Je ten. Seeker, teď mě to vypadlo to slovo. Ty když se páte, jak to je vysoký kurňa, to je vysoký jak cip. Sakra. Ale nahoru by se mi teda plavat nechtělo, když plavám, hra by skončila, ještě než by jsem tam doplaval. To by se mi fakt nechtělo. Já se říkáte, proč si ničí meč? No to je stejně jedno, jestli mi najde, jak mě zabije, tak to je jedno. Takže ono, jestli mám ten meč nebo ne, tak, nebo ne, tak to jde na stejno. Jinak už máme 20. minutu. Na chvilku zjistím, jestli tohle video bude moci jít na YouTube. Nebo ne. Doufám, že jo. Doufám, že jo.
Dildo Seeker. Ne, dík. A přestal spamovat. Už je asi jenom 5? Ach jo. Už je on posledních 70 vteřin, tak pojďte hoši, to dáme. Ajdy, znovu to napíšeme. This game, tak jo. Omlouvám se občas za ty tiché, ale nevím prostě co mluvit, už jsem se vykecal. Počkej, asi uskneme. Poděkoval jsem. Co ještě? Ještě jsem to představil. Jak se to bude odehrávat, jak často budu vydávat videa? Jo, to jsem zapomněl, jsem ještě vlastně nikdy neříkal. Ani v těch předešlých, no, takže prostě videa budu vydávat, nevím jak je budu často vydávat. Pokusím se, aby videa byly třeba každý týden. Momentík. A je, už je tady, už je tady, do prčic, do prčic. Do háje, a dobrý den na druhou stranu. A sakra, už si mě všim, už si mě všim, už jsem v hajzu, už jsem asi v hajzu. To snad ne, prosím, posledních 20 vteřin. Spadni dolů, prosím, spadni dolů. Já se nebudu ukazovat, jestli si mě všimne. Spadni dolů, spadni dolů. A nesem, nesem, nesem. Dobrý, vyhrál jsem, vyhrál jsem. Jupí, jupí. I win, I win, I win. I win. Jupi, já, tak jo, už mi to přestává bavit ten hide and seek, no. Že se tady podívejte, jak je to pěkný, je to tady fakt mrtě udělaný, kurňa, mě to nebavilo stavět. Je, book, smys, dobrý. To prostě nebavilo stavět něco takového, mě nebavilo stavět ani tady tu fontánu. Vždycky jsem přemýšlel, jak to vzniknou, že takhle prostě voda levituje. Nevím jak to je, nevím proč to je, nevím jak to je. Zase mi to nebo se to slunce nechybe. To je jedno. Prostě ta voda takhle vytve. Kurňa, co se furt za mnou pleteš? No dobrý, jo. Jdeme si zatancovat. Co to je? Ach jo, ne. Se nemusím mačka šíhnout, myslím si mě tu klávesnici přehodit. No nic, no, tak. Asi čau, no. Asi tohle to bude konec, tohle video asi nebude tak dlouhý, uvidíme. Kurňa, já tě nechci, já nahrávám. Chvilku můžeš. F7, tak jo, zamávej. Stačí. Co jsem tu zmáčku? Tak jo. Teď se modlit. Já vím.